Zatímco se zraky běžkařského světa o víkendu od 9. do 13. února upínaly k věhlasné jízerské padesátce, v Telnici na Ústecku pořádali své vlastní závody. V sobotu 11. února se na hřebenu Krušných hor, jen kilometr od hranic s Německem, konala telnická patnáctka. Nacházíme se na Telnici, nebo v obci Telnice, v části Adolfov, kde se koná krajský pohár v běhu na lyžích dětí, mládeže a dospělých. Telnická patnáctka je jedním ze tří závodů, které společně pořádají místní kluby Lokomotiva Teplice, Baník Osek a SKP Ústí nad Labem v rámci krajského poháru. Obdobou jsou podzimní závody v přespolním běhu a zimní lyžařské závody. Body z těchto soutěží se sčítají a na jejím konci je vyhlášení nejlepších sportovců v Ústeckém kraji. I proto láká telnická patnáctka k vysoké účasti, která mnohdy dosahuje až 200 závodníků. V letošním roce přijelo necelých 90 účastníků. Máme trošku problém v tom, že se kryjeme, bohužel ta termínovka nám vyšla, takže se kryjeme s jízerskou padesátkou a poměrně hodně účastníků lehlo s nějakýma virozama. Stejně jako na jízerské padesátce, i tady se organizátoři obávali sněhových podmínek po nezvykle teplém lednu. Ale druhý únorový víkend sportům na sněhu přál. Teploty se držely kolem nuly a sněhu byl dostatek. Závodilo se mi docela dobře, závod byl docela náročný, byl na našich závodních tratích, sněhu je dost a závodilo se dobře, bylo to fajn. Dnešní podmínky byly složitý na mazání, protože přece jenom tím, že je okolo nuly, tak to nebylo úplně jednoduchý, ale já jsem se nakonec rozhodl to všechno jet na holejch lyžích, takže nakonec ta máza nebyla až tak složitá pro mě. Největší zastoupení měli na letošním už 62. ročníku adolfovského podniku děti. 9letá Emma Dvořáková z TJ Osek u Teplic zvítězila na 800-metrové trati s časem 3 minuty 39 vteřin a 9 desetin a s náskokem 25 vteřin na stříbrnou medailistku ve své kategorii. Jelo mi to dobře a mně přišlo, že to bylo strašně jako všechno rychlý, jakože jsem to odjela strašně rychle. Jak často trénuješ a věnuješ se jenom běžkám nebo i jiným sportům? Věnuju se občas i jiným sportům, jako je třeba nějaký míčový hry a často trénuju, máme základní tréninky v pondělí a ve středu a pak občas máme navíc ve čtvrtek a v pátek a přes víkend. 10letý závodník z teplické Lokomotivy Štěpán Nosek si ve své kategorii mladších žáků dojel pro stříbro. 2kilometrovou trať zdolal za 8,5 minuty se ztrátou pouhých 11 sekund a 6 desetin vteřiny na vítěze závodu Otu Wagnera. Jel se mi dobře. Začátek byl takovej na soupáž a potom tam byl jeden kopec a ten byl takovej těžší. A potom už jsem nemohl moc. Mezi ženami vyhrála domácí závodnice Lenka Šlechterová z SKP Ústí nad Labem, která svůj triumf přičítá znalosti prostředí. Časomíra hlásila 27 minut, 23 sekund a 4 desetiny, když Lenka Šlechterová projížděla do cíle po 7 závodních kilometrech. Já jsem domácí závodnice z SKP Ústí nad Labem, je mi 38 let, takže bych řekla, že od 6 let to tady jezdím, dá se říct, pravidelně s nějakýma lehkýma vynechávkama, ale dá se říct, že už jsem ho jela opravdu hodněkrát. Nejdelší trať o délce 15 kilometrů byla připravena pro mužské závodníky. Tady na Adolfově je to na 3 okruzích, je to na 5-kilometrovém okruhu. Za začátku tam první 2 kilometry jsou relativně opravdu lehký, rovinatý na rozdechání a pak tam přicházejí 4 velký prudký kopce a pak ke konci tady to opravdu těch posledních kilometrů je pořád, řekněme až tady do cíle, relativně do kopce a náročný. Na zdolání stačilo vítězi telnické patnáctky 42 minut a 10 vteřin. Líbilo se mi to moc, užili jsme si to myslím velice všichni, parádní muzika jako do podkreslení závodu a tím, že je to tady takový rodinný a známe to tady, takže atmosféra byla výborná, super. Závodní tratě telnické patnáctky jsou volně přístupné běžkařům všech věkových i dovednostních úrovní. Tak si je vyrazte vyzkoušet anebo se přihlaste na příští, už 63. ročník závodu.